Dobrý den, mé jméno je Slatina Mácová, vedle mě stojí Valeria Vodkina, naproti Barbara Potanová, Lucie Kručalová a Martina Zubová. Na našem projektu s námi spolupracovala pan Cyril Prozerka, tímto bychom mu chtěli poděkovat a rádi bych vám ho představil. Pan Prozerka je velmi optimistický pán, narodil se do velké katolické rodiny, jeho rodiče měli vlastní hospodářství, o které bohužel přišli při komunistickém převratu roku 1948. Tím ho po základním vzdělání nasměrovala k učení zahraničí. Jenže pana Prozerku to vytáhlo k řemeslu, které si potom dodělal i opraváře. Pro pana Prozerku je velmi důležitá jeho žena Věra, se kterou se potkala díky svému bratranci na Vinohradě, kde mezi nimi hned přeskočila jiskra. Spolu mají 4 děti, jednoho syna a 3 dcery. Jeden z jeho tvrdších bratrů byl katolický kněz, který působil v Londýně. Vrátím se kvůli uzavřeným hranicím a komunistickému režimu nemohli moc vydat. Jedinou výjimku byla buď na Německo, kde se mohli vidět jednou za 2 roky. Díky svému bratrům se on i s jeho rodinou mohli podívat do Říma, kde se zúčastnili svatořečení a dnešní české. A po pádu komunistického režimu se svou manželkou navštívili Tibetsko. Mezi velké knížky pana Prozerky patří čtení, historie a velký zájem politiku. Momentálně žije v Jihlavě se svou manželkou a váží se to, co začne dít přes všechny špatné chvilky. Děkujeme moc za pozornost. Užijte si zbytek dne a ještě jedno velké díky panu Prozerkovi za velice milé přijetí, za ochotu se s námi povídat a paní Prozerková za výborné koláčky. Zároveň naši paní učitelce Vydrážová za plné nervy a umožnění odrealizace tohoto projektu.